Ve středu 19. dubna byly na tiskové konferenci prezentovány dvě akce. Evropský den melanomu a brněnské onkologické dny. Samozřejmě prevence je důležitá nejenom u nádoru, ale obecně všech onemocnění. U nádoru dvojnásob tím, že čím častěji jsou nádory zachycené, tak tím lépe se dají léčit. Zvláště u toho melanomu to samozřejmě vyčnívá nejvíce. Tam skutečně je to tak, že ty nejčastnější fáze stačí jednoduše vyříznout výkon na pár minut a je všechno vyřešené a pacient je vyléčen. Naopak, když se to zanedbá, tak ten pacient je vážně ohrožen na životě a skutečně na to může velmi často zemřít. Takže tam opravdu ten rozdíl v tom výsledku u těch pacientů, kteří přijdou zavčas a kteří přijdou později, je obrovský. U melanomu ještě navíc ta výhoda, že většina těch melanomů se skutečně objevuje na kůži, jsou vidět, takže při znalostech toho, jak ty nádory vypadají, je šance je zachytit opravdu velmi časně. Nepotřebuje se k tomu skoro nic, kromě očí a jistých znalostí. Takže skutečně v současné době většinu těch nádorů, které vidíme například na té komisi, tak jsou nádory, které opravdu po vyříznutí stačí, když jednou za čas se přijde ukázat, jestli se neobjeví něco dalšího a jsou víceméně zdraví. I my máme 13 multioborových sympozií, na kterých budou odborníci z jednotlivých těch oborů hovořit a sdělovat, co je nového právě v té problematice. Dovolím si vyzvednout několik. To první je bezesporu imunoonkologie. Imunoonkologie loni byla pouze na jednu sekci, letos jsou to 3 sekce, takže už to samotné jde vidět, jakým způsobem je o tuto záležitost zájem. A v podstatě je to všechno o tom, jak můžeme pomocí moderních léků využít imunitního systému toho člověka, aby dokázal likvidovat to nádorové onemocnění. Velké téma bude sledování pacientů po ukončení, sledování onkologických pacientů po ukončení kurativní léčby. Nám díky úspěchům, které jsou v rámci prevence, screeningové metody, ale i v rámci léčby, kterou máme u nádorových onemocnění, narůstá, a to je velmi dobře, procento trvale vyléčených pacientů. To znamená pacienti, kteří už chodí 5 a více let, a my už je spíše sledujeme i z důvodů, mají nějakou toxicitu po předchozí léčbě, nebo mají v rodině riziko dalších rakovin a tak dále. A tito pacienti, těch je stále více, jsou to skutečně 100 000 pacientů v České republice, o které se musí ta onkologická centra postarat. Pak budou další, karcinom prsu, karcinom prostaty, karcinom plic, jsou to dvouhodinové bloky, kde se skutečně řeknou ty největší novinky, které už jsou v praxi. Ale je to celkem 13 těch témat, ty dvě nejhlavnější jsem teda si dovolil zmínit, to je imunoonkologie a ten blok sledování pacienta po ukončení léčby.